Čau lidi, vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme tady se Slizem. Takže jdeme na to. Takže to budeme potřebovat. Lepidlo Herkules. Dva kelímky. A jedlo sodu. Po případě barvivo. Já mám modré. A nebo aroma. Já jsem si vzala broskové, vanilkové, citronové. Takže nevím ještě jaký, ale uvidíme. Takže nalijete si do tady prvního kelímku si nalijete lepidlo. Pomícháte si to. Tak. Pak já jsem si vzala takovouhle, se udělala z brčka takovýhle, jakože na nabírání. Takovou lžičku. A mám tady takhle tak to, takže takhle se nasypu. A můžu to jít takhle. Vždycky po trošičkách. Tak. Zamícháte. Bo aspoň takhle tak promíchejte trošku. No, takhle to vždycky jenom zvedněte. Ono se vám to začne dělat, ale nesmíte to moc míchat. Jo. Mně už se to dělá. Ale nemíchejte to ještě tak moc, jo. Pak si vám vemete tady, tak. Pak si vezmete mýdlo, jakékoliv, já mám ani mýdlo z obchodu, myslím, že jo, z Lidlu. Takhle si vezmete jako běžičku, jednu malinkou lžičku, já tady mám teda takovou hlanou, ale to bude stačit. A prostě já mám malinkou, jo. Vy si dejte třeba tu normální žičku na dezerty. Já si musím dát teda 3 a, jako kdyby 2,5. Protože fakt jako, tak, 3 mi, takhle. Někdo, lidi napište do komentáře, jestli se vám toto video líbilo. Dávejte lajky, sdílejte. Nenechte si unechat další videa, takže si dejte zvoneček a sledujte mě. Budu velice ráda. Takže vylezme se mydlo, jdeme míchat. Tak už se nám to jako tvoří. Jak vidíte, ale musíme si tam dát ještě toho, tady, pak máme tady ještě tohodle z toho, tady téhle jedlé sody. Elma ti začne zamíchat, dokud ona začne se dělat tohle. Dokud se vám nezačne takhle natahávat. Víte, jak to myslím, jakože. Takhle tak. Ale máme problém. Dávajte si, jo, aha. Jo, takhle tak.
A dokud se vám to ještě jakože celé jakože že se vám to celé od toho kelímku ještě neoddělává, že máte třeba ještě jenom půlíčku, tak si tam dejte barvivo a můžete i aroma dohromady. Není to povinné. Ono to vlastně není jakože takovým tím, jakože, že by to zlepšilo nebo tak. Prostě normální aroma. A barvivo. Takže já si tady takhle vezmu tu lžičku, naberu si na lžičku. No to nějak nejde. Teď takhle trošičku aspoň. Pokud máte pipetu doma, tak to udějte pipetou. Já ji jakože mám, ale nebudu ji vytahovat. Hele jo. Jde to tam. Jen se podívám, jestli... Jo, takže aspoň takhle tak. Já vám jenom tady si utřu tu lžičenku, aby jsem to mohla použít i na aroma. Takže tohle si zavřu. Tak. Ještě vezmu aroma. Broskvové, citronové, vanilkové. Já vezmu teda citronové. Podíváme se, jak voní. Ještě jsem ho neskoušela. To mám teprve nové. Vezmete si jenom takovou trošičku, abyste to moc nepřesmradili. A po kapkách. 1, 2, 3, 4, 5. Tak dejte si tam 5 kapek toho aroma. Já si myslím, že to nepřesmradíte. Zkusím, když tak, pokud tady tohle video se nepovede s tím aromatem, tak to tam nedávejte. Dívejte na to. Vidíte to? Já jsem tam to barvivo moc nedávala, aby to nebylo tak modrý strašně, protože tam je i bílé. To ukážu. Je tam i něco bílého. Takové pastové, víte co, jakože. Pastové to děláme. Děláme si to pastové. Takže, potom mám ještě něco řeknu, něco málo k tomu slimu. Takže můžeme si ho vyklopit na stůl. Tak si ho vyklopíme na stůl. Takhle. Šup, šup, šup. Pěkně se mi tam vydařil. Příště budu dělat asi video i s marshmallow. Budu dělat i video s marshmallowama, jo? Dívejte na to. Dali jsme tam sice moc lepidla, nebo málo jedlé sody, ale jo, dávejte si pozor, tam nepřesypete moc toho jedlé sody, protože já jsem ho dělala ten slime jednou už, jako s jinčíma potřebama, ale jako stejnýma, ale akorát, že jinčí značka.
To jsem měla normální Herkule, jako Herkule jsem měla tady ten. Pak jsem měla aroma, jakože voňavku. Pak jsem tam, pak jsem měla místo jedla sadu, jsem tam dala škrob. Ale nějak jsem tam, prostě z toho škrobu jsem dělala jedlou sodu. Prostě nějak se mi to povedlo. To bylo na internetu, nevím teďka kde. A zkoušela jsem to. No, ne, já jsem vlastně měla jedlou sodu. Jo, měla jsem jedlou sodu, jsem to zkoušela. A dala jsem tam moc jedla sodu, jo. No a teď ráno jakože se jdu hrát se slizem. A najednou tahle lahvička. Celá od vody. A v tom tvrdý. Takže jsem musela jakože jo, tak jsem to vylela, dala jsem to pryč a je to v pohodě, že jo. No ale ten dívejte na to. Ten je libovej, kámo. Libovej, lidičky. Ten je libovej. Ten je libovej. Ale víte, co vám doporučím? Dělejte ty slizy, když se vám tady ten sliz začne tvrdnout, dejte si tam jakýkoliv krém na ruce, jako mléko takhle. A ono vám to začne takhle měknout. Nebudete mít měkký jako úplně na začátku, jako jak to mám teď já. Bude takhle libový. Ale budete to mít prostě... Jo, počkej, lidi. Já mám nápad, já to zkusím osvítit. Víte, jak to myslím, jako když viděli jste tam ty videa od Lai, třeba, že tam dal jakýsi prášek, jo. A teď prostě ono to začalo svítit ve tmě. A to bylo úplně, říkám, tak to si taky zkusíme. Takže tady si to pěkně dám na sluníčko. No, na sluníčko. Ani není už večer. Já, že to jdu dát na sluníčko, jsem blbá. Ne, já tady mám lampičku, podívejte. Mám tady lampičku. Tady vyvaz lampička. A jdu si tady na lampičku teda. Tady si to tady takhle přimáhněm. Kámo. O, lidičky, počkejte, to tady nastavíme. Takhle tak. Tam se dá zohýbat, jak chcete, že jo? Takhle tak to libově dáme. Lidi. Mega. On svítí. On svítí. Ono to svítí. Ono to úplně malinko svítí. Ono to fakt svítí. Jsme počkali. To bude mega. Už to nesvítí. No, nevadí. No lidičky, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak vám říkám ještě jednou, dejte like. Můžete mi psat do komentáře, jestli se vám to líbilo, jestli se vám povedlo. A ještě jednou říkám, pokud se vám ten sliz začne stvrdnout, dejte tam krém. A já se s váma rozloučím. Myslím, že pokud tady bude nějakých, stačí mi 40 lajků. Pokud tady bude 40 lajků, budu dělat sliz. Normální jedlý sliz. Je to z marshmallow, no tak. A pokud od tamtoho videa bude aspoň 50, nebo dáme 30, protože to je tak. Skáváte na okamžik, kdy
já budu robiť víte, co víte, co budu dělat? Víte co? Já vám to řeknu až v dalším dílu. Takže vás nechci napínat. Jo, počkejte, Libovej slaň. Bo víte co? Ještě si vyrobíme jeden. Takhle má. Takhle tak malinký. Jo, lidičky, takhle je tak malinký. Tak. Dáme si tam. Takhle malinký. Libový. Takhle je tak malinký slime. Libový. Hele, lidi. Prostě. Víte se starýma. Haleluja, haleluja. Takhle tak malinký. Dáme si ho do toho slizu. Jo. Tam ho budeme skladovat přece. 3, 2, jo. Aha. Teď mám ten, počkejte, sliz. 3, 2, 1. Je tam. Hele. Už se trhá. Jo, tak já vám říkám, pokud vám začne trhat, je už třeba tvrdne, nesmíte si s ním moc hrát. Já jenom tady před videem. Pokud vám začne trhat, jako mě, dívejte. A už se začal prostě takhle trhat. Takže takhle, tak. Dívejte, dívejte. Jenom trochu takhle, jenom, vy to nevidíte. Hele, jenom takhle, tak to natáhnu. Takže buď abyste tam dali mýdlo, nebo říkám krém, jo. Zkusíme tam dát med. Med, já jsem blbá. Takhle, takhle. Tak. Yeah, boy. Crazy. Hele, lidičky, myslím si, že mi to pomohlo ani nepomohlo. A víte co? Já si myslím, že tady teď jako hovadinu jsem udělala. Tak si myslím, že mi to zároveň pomohlo a nepomohlo. Takže jako vidíte, jako dívejte, takhle pěkně se mi to natahuje, úplně mega božsky, je úplně strašně měkký, ale furt se trhá. Jo? Krásně úplně, a teď úplně.
Máma. Tak. Já Takže já to si končím. Tady si pěkně dám takhle. Mám tady to. Tady si pěkně dám. Mám do svojí takové krabičky. Mám krabičku. A tady si to všechno zabalím. Uklidím. Dám si trošku ještě. By to bylo líbový. Já ale ličky, víte co? Já si aj myslím. No, už jeden banán vzala zas, že? Co? Co děláš zas? Baby. Dívej se, co děláš s tím Kurva, ale ukliď to. Okamžitě ti říkám. Dělej, ty vole, nebo já tě dobiju s tím. Ano.